Manchester. Ale ne, to jsou skvěles. Ne, puška. Ta a? Deito, deito, abito um vela. Janeta, né? Deito. Acho que eu tenho que dar uma janeta. No, ano, to co ti je ti bylo na návrh? To voda, říkali se, co jsem opravdu. Ty bylo, a děle chlapi na telefoni? To voda, říkali. No, ale ty taky, s kým se a kde to ti je? Ale žádný to je, pej, dost, ona co po telefon. Tady mi, tam se nevím. Počkej, no, Halo. To bytě z tebe, co ti je, jako? Ale já ti nestám, mohu mě nadávat, to bytě z tebe, co? To No, tak. A co budu mluvit? A co? Ne, ty máš už něco změnila. Co? No změnila si se, zmluvíš, jak tak ještě. Jo, to co? Tak. O cikánkos? Česky. Česky, ty to natávíš. A to pičíš, ta potyšně myslím.